Krásný večer. Úspěšný týden za sebou mají české týmy v evropských předkolech. Jak Slavia, tak Plzeň zvládly s přehledem své duely a do odvety si odváží výsledek, který by měli přetavit v postup. Na tenisovém turnaji v Montrealu už zbyla pouze jedna česká zástupkyně, a to Petra Kvitová. Do boje o čtvrtfinále šla proti Švýcarce Benčičové. Mistrem světa v časovce se poprvé v historii stal belgický cyklista. Nejrychlejší ze všech byl na šampionátu ve Skotsku Remco Evenepoel. Hvězdám z nedávné Tour de France se nedařilo. V Německu začala fotbalová sezóna prvním kolem poháru. Mönchengladbach rozstřílel Bersenbrück z páté ligy 7-0 a vytáhl se i Tomáš Čvančara. Mistrovství světa žen už zná své první semifinalistky a je jisté, že Nizozemky stříbro neobhájí. Ve čtvrtfinále nestačily na Španělky, které o postupu rozhodly až gólem v prodloužení. Borec nakonec je australský tenista Alexander Vukic. Sice na turnaji v Torontu vypadl, ale proti Monfisovi zahrál úder, když před ním upadl na zem a ještě výměnu vyhrál, palec nahoru. Ze sportu je to všechno, teď už počasí s Dášou. Užijte si víkend a brzy opět na viděnou.